této fázi pořád pachatel je pro nás nebezpečný, neproběhla prohlídka. Ukázka zadržení pachatele policií, ale také předvedení práce policistů se speciálně vycvičenými služebními koňmi nebo zásah hasičů při simulované dopravní nehodě. To vše a ještě mnohem více bylo k vidění během představení složek integrovaného záchranného systému 17. září v Luhačovické zámecké zahradě. Je to čistokrevné plemeno, border terrier, jmenuje se Heda a Lea nám připadí, jak to vypadá, než jdou běhat, že ten pejsek musí zvládnout... Publiku se představili také vedoucí kroužků agility při Domu dětí a mládeže Luhačovice. Samozřejmě spolu se svými čtyřnohými svěřenci. Vyhrává spoustu medailí a ocení, je to naše takové malé torpédo. Nechyběl ovšem ani jeden vtípek. Kuba je úžasný, tomu to ale jde. V rámci akce konané u příležitosti Evropského týdne mobility se během dopoledního programu představili i členové hasičského kroužku. Možná z nich jednou vyrostou i profesionální hasiči. Ti ukázali, jak se v případě potřeby může z havarovaného auta doslova vystříhat zaklíněný účastník dopravní nehody. Profesionální hasiči ze stanice Luhačovice předvedli simulovaný zásah dopravní nehody s vyproštěním osob. Po příjezdu na místě následoval průzkum, kdy byla zjištěna jedna zaklíněná osoba ve vozidle na boku. Vozidlo jsme stabilizovali z obou stran, nedošlo k samovolnému pohybu. Provedli jsme protipožární opatření a následně jsme co nejšetrněji vyprostili pomocí hydraulického vyprošťovacího zařízení zraněnou osobu z vozidla. Uvnitř vozidla byl celou dobu se zraněnou osobou hasič zdravotník neboli paramedik, který zraněné osobě nasadil krční límec a byl s ní až do jejího vyproštění. Osoba byla přikryta dekou z důvodu, aby byla chráněna před padajícími úlomky skla. Celé tady toto byla simulace zásahu dopravní nehody, kterých zasahujeme několikrát každý den. Děti si během akce také prohlédly sanitku, vozidla hasičů i městské a státní policie a pohladili služební koně. Nejrůznější akce u příležitosti Evropského týdne mobility byly v Luhačovicích letos naplánovány na období od 12. do 25. září. Kromě představení IZS u zámku šlo například o přednášky na téma první pomoci a bezpečnosti nebo o výcvik dětí na dopravním hřišti.